Na hranici státu Arizona a Nevada uprostřed Mojavské pouště, 50 kilometrů od Las Vegas na řece Colorado, stojí přehrada Howe Dam. Název dostala podle prezidenta Herberta Hoovera, který podepsal zákon o stavbě přehrady v roce 1929. Hlavním důvodem vybudování přehrady bylo využít energii řeky Colorado, zajistit zdroj vody pro zavlažování a také zabránit záplavám, které řeka občas připravila. Přehrada se začala stavět v roce 1931, otevřena byla v roce 1936 prezidentem Rooseveltem. Pracovalo na ní 20 000 dělníků 24 hodin denně ve třech směnách. Hráz, která je vysoká 220 metrů, dlouhá 379 metrů a u svého základu silná 200 metrů, je oblíbeným turistickým místem, kde každoročně projdou tisíce návštěvníků. V současné době 17 turbosoustrojí dodává výkon přes 2 gigawaty. Navíc jde o typ elektrárny s nejkratší startovací dobou, tedy o elektrárnu vhodnou pro vykrývání odběrových špiček.